My tomu říkáme salon, jo. Takže ona to je taková dřevěná bouda, je to teda kovová konstrukce, ale v pláště ze dřeva a je to salon, protože hrajeme Wild West Show Dead Town. A vozí to 3,5 kamionu, je to dohromady tak 70 tun materiálu a staví se to 5 dní. My jsme měli premiéru v březnu loni a měli jsme naplánovaný vlastně rok hraní, poměrně jsme odehráli hodně představení, asi na 12 místech, zhruba 120 představení a to bylo plánované předtím, než to existovalo. Měli jsme jediný zastavení v Čechách, mezi tím v červnu jsme hráli v Praze a pak jsme zase odjeli a teď se vracíme po druhý do Čech, tady jsme teda jako by vlastně první město po té Praze v Hradci a ještě nás čeká Brno a Plzeň, který na to navazujou. A musím říct, že snad jenom díky tomu, že se vlastně podařilo propojit ty tři města a nějakým způsobem rozložit ty náklady, hlavně na tu dopravu, tak jsme se mohli vrátit zpátky do Čech a jsem strašně rád. Já myslím, že do budoucna je to náš velký zájem jakoby vejít víc tady než venku. Je pravda, že ten projekt je jakoby na menší města je velký, ale je vidět, že když se najdou nějaký blázen v tom městě a umí strhnout lidi a má lidi, který mu fandějí, věřej a taky, když mu město s tím trošku pomůže, že to jde. Ve středu už je vyprodáno i ve čtvrtek. Na sobotu večer zbývají posledních pár stupenek a zbývá vlastně v sobotu od 14:30 a v neděli od 19:30. A je jak aktuální informace o vstupenkách jsou na www.duhovidomov.cz. I když je vyprodáno, tak se stane, že buď to někdo jede zdaleka, nedorazí, ale samozřejmě my, když se stavíme tu náročnou stavbu a to, což je teda můj velký dík a uznání tady manželům a všem, co jim v tom pomáhají, tak protože to je složitý to přivést a postavit, náročný jak finančně, tak prostě na tu práci, tak je náš zájem, aby všichni lidi, co mají zájem, se na to přijít podat, aby jsme je tam nějak dostali. To znamená, pokud budou chodit třeba rodiče s dětma, tak se zase získá nějaký místo, tak tím chci jenom říct, že pozvat všechny, kdo třeba nemají lístek, ať to zkusej, nebo se obrátí rovnou na manžele klidně den před tím představením a já věřím tomu, že uděláme všechno pro to, aby se sem dostali všichni.